blázen, to je takový prostě člověk, který to nemá v hlavě v pořádku, podle mě. Že třeba nemyslí úplně souvisle jako, a že třeba jiní lidi myslí úplně jinak třeba jako. Stalo se mi to v jedné chvíli, dívala jsem se na televizi a najednou se mi zdálo, že ten program v televizi je to něco divného, jako že se říká něco speciálně pro mě, nějaký vzkaz, nějaké informace pro mě, jak mám žít dál. Dostala jsem z toho strach, jako to bylo v léčebně, to bylo v Dobřanech. Měla jsem z toho takový strach ohrožení, jako že se na mě žádám víc, než jsem schopná zvládnout. My jsme jednou viděli blázna, prostě tlouk pořád hlavou do toho, do metra, jako u těch dveří. Prostě takový divný, no. A co jsi o něm myslela, proč to asi dělal? Protože prostě se mu něco stalo, nebo je nešťastný, něco. I odborníci, kteří vlastně se v oblasti duševních nemocí pohybují, se častokrát nemohou domluvit na tom, co je duševní nemoc, a nebo co je duševní zdraví a co už je duševní nemoc. Ty hlasy mě říkají, že mě nějak vedou, že podle svýho si mě prostě vytvářejí, a když nějak jim nevyhovuju, když provádím něco, co se jim nelíbí, tak mě jakoby trestají a říkají mi prostě, že někde mi začne bolet, a oni mi říkají, že prostě to způsobují oni. A pak řeknou, teď už tě bolet nebude, a mě to přestane. Takže já mám úplně takový divný náhled na to, že prostě jakoby existovalo něco nad náma, co nás ovlivňuje a co způsobuje různý nepochopitelné věci. Když se bojíte, čeho se vlastně bojíte? Bojím se, že se dostanu do nějakého nedostatku, který mě donutí spáchat sebevraždu. Nedostatku čeho? Nedostatku věcí potřebných k životu. Co je vlastně nejpotřebnější k životu? Třeba teď mě připadá, že je to naděje a víra, protože jsem ji ztratila. Když jste ji měla, v čem byl rozdíl? To ten svět vypadal úplně jinak. Dá se popsat jak? V čem se změnil svět? Že se tak uzavřel. Svět se uzavřel, nebo vy jste se uzavřela? Svět nebo vy? Já jsem se uzavřela, tím se uzavřel můj svět. Aha. A žádný jiný svět není, než ten, který mám v sobě. Já si myslím, že bláznem se člověk stává jenom v takovém kontextu, který mu nedovoluje, aby byl normální. A to může být v rodině, anebo to může být v kontextu toho, že má sám se sebou, s nějakýma svýma vnitřníma emocema, takovej spor, ze kterého nemůže vyjít tak, aby se cítil mezi lidma normálně, nebo sám se sebou normálně. V podstatě někdy jako bez ničeho nic přijde, nebo se připlíží smutek, a ten se nepěkně prohloubí, a nikomu bych to nepřál. Jak co do délky, tak co do síly toho prožitku smutku. A děláte co v takové situaci? No, někdy dokonce s tím i pracuju, teďka už, když se to zlepšilo. A ta druhá nálada, kterou to pak vystřídá? No, to je taky něco nechtěného a nepřaného. To je velmi bujará nálada, kdy člověk si myslí, bych to řekl hovorově, že je partizán a že si může všechno dovolit, a dejme tomu, utratí hodně československých korun a hodně toho řekne, co by říct nechtěl. Vzpomínám si na případ, že vlastně mě oslovoval budík na noční posteli, že prostě byl budík, ten tikal, a to tikání, prostě do toho jsem mísil teda hlas. Co říkal? Který ze mě prostě tahal všelijaký informace, a vlastně já jsem kvůli tomu nemohl spát. Vyptával se mě na různé věci
A měl jsem takový pocit, jako bych byl u výslechu nebo tak, prostě takový pocit určitého pronásledování. Nejhorší je pro mě to neskutečné. Já si prostě myslím, že to, co žiju, že to je neskutečný, že prostě skutečnost je daleko úplně jiná. A jaká je asi ta skutečnost? No, je daleko jako jiná než... Je hezčí nebo hezčí? Hezčí, určitě hezčí. A v čem ta vaše skutečnost, to, v čem žijete, v čem to je ošklivé nebo špatné, dá se to popsat? No, těžko se to dá popsat. Co vás trápí nejvíc třeba? Co mě nejvíc trápí, no... Že si připadám taková jiná. Že to nejsem prostě já, no. Aha. A co vám pomůže? Co vám nejvíc pomůže? Pomůže mi nejvíc, když prostě maluju. Já to vidím takhle. To vidím, jako kdyby byl strom, někde úplně sám bych rostl. Jdeme tomu nějaký studánky v poli. V poli bez žita, tedy bez lidí, vlastně, tak nějak řečeno. Jakožto, kdyby byl ten strom, a dejme tomu, že bych tam viděl, jakože by v té studni vyschla ta voda, a najednou bych neměl prostě moc nějak žít. A tím to právě tak nějak to vidím, no. A proč asi ta voda vysychala? Ne. Ne. Vy jste byl hospitalizován, proč? No, já jsem nejezdil dopravními prostředky, nekoukal jsem se na televizi. Jedl jsem v určitou dobu, chodil jsem spát v 18 hodin a vstával jsem v 6 hodin ráno. Celou tu dobu jsem spal teda. Přitom jsem chodil na vysokou školu. A jakou vysokou školu? ČVUT, Fakulta stavební obor geodézie a kartografie. Ano. Nejedl jsem maso a to je tak všechno. A teď už jíte maso? Jedl jsem maso a teď jsem zase přestal jíst maso, ale našel jsem předevčírem bažanta, tak jsem si ho udělal. Čili vy jste vlastně jakoby zůstal u svých zásad a kdo si se vás pokusil od těch zásad nebo z těch zásad vyléčit vlastně jakoby? Proč vás hospitalizovali? No to mi ještě nikdo neřekl. Řekali mi tedy, že je to schizofrenie, ale v čem to spočívá a podle učebnice bych řekl, že to není teda schizofrenie. Když jsem malovala tenhle obraz, tak jako bych zachraňovala celý svět před třetí světovou válkou nebo něčím takovým před zlem, který se šíří po celém světě. Ano. A který já cítím v sobě. Nebo... A proč ho někteří lidé necítí a vy ano? Já jsem myslela, že ho cítí všichni. A že jenom já to špatně nějak snáším, že já se z toho vždycky zhroutím. Není to tak, že vy ho cítíte prostě víc? Protože jste citlivější? Takhle jsem o tom neuvažovala. Já o tom uvažuju tak, že vždycky musím něco dělat, abych zachránila svět, nebo dobu, nebo lidi. Ale daří se to, protože ta doba a ten svět jsou... Zatím se to daří, já se tomu sama divím, protože cítím, jak mně se to nedaří.
základem naší péče je komunitní péče, čili vlastně přestože víme, že teda jeden člověk tady je jako klient a jeden je tady jako terapeut, tak přesto spolu vaříme. Přesto si spolu děláme čaj, chodíme spolu na vejlety. Jo. Čili víme o tom, že jedni jsme teda označováni za zdraví, druhý za nemocný, ale přesto se snažíme žít společně dohromady. Já si myslím, že na to je potřeba velká síla. Myslím, že to každý nedokáže. Já třeba jsem, nevím, myslím, že ne, ale jako jsou lidi, kteří by na to měli a myslím, že by na to měli být ty peníze a prostředky by se na to měli dávat, protože tohle to podle mě odráží úroveň humanity společnosti, jestli se umí starat o svoje slabí. Co čtete nejraději? Robinsona Crusoe. Co se vám na tom nejvíc líbí na jeho příběhu? No, že on vlastně tak nějak sám na ostrově. Cítíte se také sám? Prosím, já se dejme tomu cítím sám tak nějak jako snopek obilí v poli. A chtěl byste to změnit? Chtěl. Jak by se to dalo změnit? Nevím, právě. Je ta nemoc vlastně takovej ostrov? Já to vidím tak nějak v moři, ten ostrov. A jako vidím pevný břehy a život. To je všechno. A to je ta vaše nemoc? Vlastně. A ten Robinson se nakonec z toho ostrova dostal zpátky mezi lidi? Právě. A vy? Já jsem vlastně ten Robinson, no. Tak nějak. Takže. A kudy vede cesta pro vás zpátky? Když maluju spíš pocity světa než svý vlastní. To, čeho se bojí svět. Třeba dům náš, čeho se bojí. Čeho se bojí váš dům? Náš dům má úzkost, protože tam kopají jámu. Tak má z toho úzkost a já jsem tu úzkost vzala na sebe. To, proč trpí, je to, že jsou v nějakém konfliktu sami v sobě a přenášejí ten konflikt na vnější svět a ten vnější svět se jim za to odměňuje tím, že jenom reprodukuje ten jejich konflikt. Takže my jim můžeme pomoct v tom, aby se uvolnili ty bloky, které v nich, když to zjednoduším, jsou někdy velmi dlouhou dobu, někdy od narození. A to je naše práce. No, třeba jsem vyřešil otázku bydlení, že by lidi mohli bydlet v jámě. Mám tady fotky takový. No a jinak třeba by říkali, že jim je zima, tak kdyby byli jako svatý, tak by jim nebyla zima. Sám bydlíte jak? Teď bydlím v bytě normálně. No. A jste tam spokojen? No, jsem spokojen, ale kdybych měl třeba nějakou příležitost si vykopat někde jámu, tak bych si třeba vykopal. My se vlastně snažíme ty příznaky spíš zvýraznit, zatímco klasická tradiční psychiatrie, tak jak je učená na lékařské fakultě, má model právě opačnej. Oni je považují za patologii, kterou je třeba potlačit. Používají k tomu různé metody, hlavně farmakoterapii. Mě tam hlavně vadilo to, jaký jsou v těch blázincích podmínky. Jak tam nikdo na ty pacienty nemá čas, jak s váma nechce nikdo mluvit. Nikdo s váma nechce jednat a taková jako třeba i to, že tam sedí lidi na jedné chodbě a celý den sedíte na jedné chodbě. Zamknou pokoje, z pokojů vás vyženou a
jako vlastně nemůžete si lehnout, nemůžete vůbec nic dělat, teď je tam spousta lidí pohromadě. Tak jsem byl v léčebně a tam usoudili, že tam budu tak asi na rok, ale rok uplynul, pak jsem tam byl 2 roky, pak tomu já jsem těžce nějak bojoval a řekl jsem, že by jsem tam nechtěl být do smrti. Já jsem byla nejdřív na zavřených pavilonech a na těch zavřených pavilonech se člověk necítil člověkem. Tam prostě jsme byli za mřížema a ráno se vstalo, šlo se na snídani, uklízelo se a pak celý den jsme byli zavřený v jedné místnosti, kde jsme neměli co dělat, kde jsme prostě seděli a koukali jsme na sebe a někdo, kdo, jak na tom kdo byl, někdo se klepal a prostě kolikrát bylo místo i vožidli, jsme se museli dohadovat, protože tam nebylo místo, spousta lidí a žádný místa. V čem je nejpodstatnější rozdíl mezi takovou tou psychiatrickou hospitalizační péčí a mezi těmi alternativními přístupy? Já myslím, že to základní je to setkání. Setkání s lidmi, který ta ústavní péče, ta azylová péče, příliš neumožňuje a život v jakémsi přirozeném světě, přičemž ta psychiatrická léčina samozřejmě tím přirozeným světem není. Proto alternativní terapie vlastně jsou daleko bližší přirozenosti člověka. Jste šťastný? No, když neberu léky, tak jo. A proč berete léky? Teď neberu léky. A když je berete, tak proč je berete? No, protože mě nutějí. Ještě dnes vás někdo nutí? No, já jsem odmítnul léčbu a v září jsem teda dostal naposled tu injekci. Takže teď už vás nikdo nenutí brát léky? No, teď mě zbavili, mám řízení o způsobilosti k právním úkonům a když to prohraju, tak je budu muset brát. Aha. A když je neberete, jste šťastný a nemáte žádné problémy s ostatními lidmi? Ne, nemám problémy. Jsem šťastný. Chceme, aby lidi mohli přijít hned, když mají nějakou krizi a nemuseli čekat, až se ta krize projeví nějakýma třeba fyzickýma příznakama a oni budou muset jít k lékaři, který je pošle za psychiatrem a psychiatr je pošle na specializované pracoviště. Na psychiatrii jste dostávala šoky? No, dostávala. Povězte o tom něco, je? Ano. No, dostávala jsem šoky, asi celkem 12-13 šoků. Bavilo mě hrozně usínat, teda když mi dávali tu injekci, při který člověk usíná, tak to jsem se vždycky těšila, takže vzhledem k tomu jsem se na ten šok vždycky těšila, ale nevýhoda toho šoku akorát je, že člověk trochu ztratí paměť, ale zase ho to vyburcuje jako z takové té uzavřenosti k tomu světu, takže se potom časem jako rozhejbe a začala jsem být živější. A třeba jako, když jsem byla hospitalizovaná, tak jsem spíš jako o těch svých potížích nemluvila. Ano, proč jste o nich nemluvila? Nemluvila jsem proto, protože jsem vždycky dostal nějaký prášek navíc nebo injekci a tím to jako skončilo. Takže vás vlastně nutili, abyste ty svoje potíže zakrývala? Ano, to mě nutili. A tady je to jak? Tady prostě se svěřím, řeknu, co mě trápí, jakou mám potíž a dostanu radu a na tom je možná vidět i ten vývoj náš, že se víc a víc vzdalujeme od té klasické psychiatrické péče a jsme víc a víc civilní. Už několik let nenosím bílý plášť a mám pocit, že v tom vztahu s klientem je nějaký zásadní posun. On je to třeba i v jazyku. Nepoužíváme slova hospitalizace, intervence. Nejsme nepřátelé s klasickou psychiatrií, ale chceme být zásadně jako alternativa a co nejvíc o sobě říct lidem, aby si mohli vybrat. Protože jsou pořád lidi, kteří budou chtít jít na klasickou terapii, kde dostanou medikamenty, a jsou lidi, kteří budou chtít jít na tuhletu práci s námi, která pro ně může být daleko přijatelnější než medikamenty. Pak mě odvezli do léčebny,
Začala jsem tam brát prášky, protože jsem měla taky potíže se spaním. Tam jsem začala normálně spát a po těch prášcích se to upravilo, jako by se všechno vrátilo do svých přihrádek. A všechno začalo být jako tak, jak má být, normálně. Myslím si, že pro mnoho z nich je to hlavně veliká zátěž. Ale veliká zátěž spíš tím, jak se společnost nebo my všichni chováme k těm lidem, jak se jich bojíme, jak je vlastně nějakým způsobem odstrkujeme. Takže spíš myslím, že je to tíže. V některých chvílích je to i určitý způsob poznání, který nám zůstává jaksi utajen. Já si myslím, že i věci třeba jsou živý. Já jsem se tehdy spojila s konvičkama, tím jsem si vlastně zachránila život. Aha. A jde o to třeba se nespojovat s konvičkama, abych se nestala taky nakonec konvička. Ale spíš s těma lidma, to se mně moc nedaří. A to bylo vědomé rozhodnutí spojit se s konvičkama? No to bylo jako tonoucí se stébla chytá spíš. Aha. Já jsem se neměla čeho chytnout. Ty lidi, co tam byli, se mně nelíbili. Těch jsem se spíš bála, protože v nich vítězilo to zlo. A já jsem to cítila, že mě ohrožujou. Že se ve mně vyvolávají zlo a spojují se s mým zlem. A byli tam dobrý lidi. A těch jsem se taky chytla, ale nejvíc jsem se chytla těch konviček, protože byli takový spolehliví. Ano. Ale teď tam někdo rozbil ucho u jedný. Tak to mě vadí. Tady dejchali ty konvičky, byli živí a mluvili se mnou a vlastně mě zachraňovali. A už nedejchají? Teď zmrtvěli a stává se z nich všechno tady kamení okolo mě. A proč vlastně zmrtvěli? Protože moc cítili a moc cítili. A já jsem to cítila, jak ty konvičky v každém okamžiku vznikají a jak vznikám i já a jak jsme spolu spojeni tím dechem, jak spolu komunikujeme a jak se tohle dá rozšířit na všechny věci a přírodu a svět a vlastně jak jsme spojeni i s lidma navzájem a připadalo mi to nádherný, tak nádherný, že mě to zachránilo. Kdybych v tu chvíli přistoupila na to, že můžu dovolit, aby ten svět zanikl, tak v tom je síla prostě a já jsem to nevydržela mít takovou zodpovědnost. Souvisí to nějak s okolním světem, to, že se ta nemoc objeví, s okolním životem ostatních lidí? Souvisí, já myslím, že souvisí hodně. Já myslím, že tady jako na světě je strašně moc nechtěnýho třeba, ale zla, takovýho zla, který ty lidi jsou prostě naštvaný nebo něco a tak to pustí do okolního světa. Ostatní, kteří za to nemůžou, tak potom to tak nějak nesou. Někteří to nesou klidně, někteří přitom trpějí, no a někomu se to přenese v nemoc. Každá situace člověka v životě, a tedy i nemoc, která je touhle situací, má nějaký význam a jednou ze zásad nebo z důležitých věcí toho průvodcovství je ten smysl nebo to významné v té situaci toho člověka nějak společně objevit. Nebo stačí, když to objeví ten člověk, nemusí to objevit ten průvodce nebo ten terapeut, ale když to objeví oba, lepší se s tím pracuje. Málo lidí asi ví, že Bůh je modrý pán. No. Aha, jak je to dál? Prosím? Bůh je modrý pán. No. Jak jste to objevil? Jsem ho viděl. Kdy? No. Jenom jednou? Jednou, no. Jednou ve snu. Jak jste poznal, že je to Bůh? No, on mi nic neříkal, ale potom jsem si přál, aby mi Bůh ukázal oči a on mi ukázal, má modrý oči. Často mě připadá, jako kdyby přes psychotické pacienty prostřednictvím jejich výpovědí
Jako kdybychom si sami sobě vzkazovali něco o tom, že naše duše, náš vnitřní horizont je strašně široký. Že zabírá jak temné propasti, tak kosmickou dimenzi a že jsme vlastně jako lidé daleko rozsáhlejší, daleko širší, než si někdy v té své zúženosti každodenní připustíme. A psychotičtí pacienti jakoby byli těmi posly, kteří nám toto říkají a upozorňují nás na to. Myslíte si, že takové duševní potíže mají nějaký smysl? Ano, myslím, že mají velký smysl. Tak o tom povězte. No, mají smysl. Pro mě mají velký smysl ten, že jsem se při těchto duševních potížích seznámila s lidmi, kteří mě momentálně jako léčí a léčili. Tak vzhledem k tomu se, když to dám na váhy, jakože ráda někde vážím, tak ty lidi mi to vyrovnají, prostě to jejich přátelství a tak vzhledem k tomu ta nemoc se mi teda vyplatila. A jako, jinak to není příjemný. Něco to přináší do života? Jako změnilo to můj život a přijímám to rozhodně ne jako čistě něco záporného. Rozhodně ne. Nedá se aspoň trochu popsat, co tam je kladného? No, třeba takhle, že nebýt možná té nemoci, možná, že bych nepřijal Ježíše Krista tak, jak jsem to udělal v minulosti. Ano. A to bych asi litoval. Duševní nemoc je, dá se pokládat za to, že to je vlastně krize. A každá krize je vždycky příležitost k tomu, aby člověk se podíval třeba na svůj dosavadní život a pokusil se třeba ho nějak změnit v budoucnu. Myslím, že je dobré hledat ten smysl u každé nemoci. Myslím, že nám tady se někdy podaří ten smysl objevit, ale to ještě nemusí znamenat, že když ten smysl objevíme, že pak víme, co s tím dál. U některých mám ten dojem, že to je, že ty lidi jsou velice křehký a velice citliví a že můžou být takovýma kanárkama v dole. Že to, co považujeme za absurdní nebo nesrozumitelný, takže často je jenom zvýšená citlivost, která vnímá věci, které my takzvaně normální nevnímáme. Co byste chtěla vzkázat lidem, divákům? Divákům? Aby těm lidem, kteří trpí duševní nemocí, aby je nenechávali samotný a neopouštěli je, protože oni tu pomoc potřebují. Znáte ještě nějaký lidi, kteří vnímají svět takhle? Znám některý lidi. Kteří možná to takhle berou, ale mně se nelíbějí ty lidi. To jsou ty pacienti psychiatrický, mně se prostě nelíbí. Čím se vlastně liší od těch ostatních, od ostatního světa? Tím, že upadají, že v nich zvítězilo to zlo, že oni vzali na sebe to zlo světa, že mu dovolili, aby je zpustošil. A mně se to nelíbí, protože mě to hrozí. To hrozí každému, kdo to takhle na sebe bere a já tak nechci dopadnout. Já chci, abych sobě zachránila dobro pro sebe i pro ten svět.